Ahoj světe, vítá vás opět kanál Honza's Collection a v dnešním videu se podíváme na Arrowa, respektive Green Arrowa ze seriálu Arrow, který byl vysílán poměrně dlouho na stanici CW a který pomohl založit takzvané Arrowverzum, ze kterého potom dále se rozšiřoval ten svět o Flashe, o Supergirl, o Batwoman, o Black Lightninga a další. Ten Arrow to všechno založil, vlastně bez něj by to vůbec nevzniklo. A taky to byl po jednu dobu jako jeden z nejlepších superhrdinských seriálů. A postupem času ta úroveň trošku klesala. Spousta lidí to celé Arrowverzum úplně nenávidí a to i ve sběratelských skupinách, kam tohleto video napostuju, je mi to úplně jasné. Ale troufnu si tvrdit, že to tvrdí spousta těch, kteří ty seriály doopravdy neviděli dokonce. Já jsem většinu z nich už dodíval. Ještě mi tam posledních pár dílů u některých schází. Nejvíc asi bojuju s Batwoman a s Black Lightningem. Ale jinak jsem u toho strávil poměrně pěkné stovky hodin. Každopádně ten Arrow jako takový tak je soška od společnosti Diamond Select Toys. Je to zase měřítko 1:7, takže opět zhruba nějakých těch 30 cm. Materiál je PVC a koupil jsem ji před nějakým časem v Comics Pointu. Je tady dokonce ještě cenovka, takže tehda jsem za to dal 1690 korun, což z dnešního hlediska mi přijde snad až jako zbytečně moc. A teďka aktuálně ji zase prodávám, proto natáčím tohleto retro video a retro unboxing, abych si to tady uchoval pro léta budoucí a zároveň třeba i ukázal některým z vás, kteří ho ještě doma nemáte a chtěli byste ho, zda si má smysl právě tenhle ten kousek pořizovat. A to i z toho důvodu, že pokud jste právě fanoušci seriálového Arrowa, tak nemáte moc na výběr, upřímně, aspoň z toho, co jsem zatím jako měl možnost vidět a poznat, tak ono těch sošek a akčních figurek Arrowu nebylo úplně moc, i přesto, že ta popularita jeho i potažmo herce Stephena Amela, který ho stvárnil, je poměrně velká, tak třeba Hot Toys se vůbec neobtěžovalo jako se svou verzí Arrowa přijít na trh. A místo nich máme Arrowa v měřítku 1:6 od tuším So-So Toys, jestli se nepletu. A potom jsem viděl ještě jednoho Arrowa, který je porcelánový. Toho dlouhou dobu měli právě v Comics Pointu. Tuším, že ještě v Palladiu stále se tam na něho můžete jít podívat. Nebo minimálně zeptat. Ten se mi ale teda vůbec nelíbí, protože tam ten head sculpt je úplně otřesný a vůbec tam ta podobnost jako není. A přitom oni ho tam prodávají snad za nějaké 4000, takže tam si myslím, že určitě uděláte lépe například s touhletou verzí. Jinak vy se mezi tím díváte na krabičku samozřejmě a já vám tady rovnou zase můžu ukázat, kromě toho povídání, které je zakončené tím, že opět má sculpt na starosti náš starý známý Rocco Tartamella, takže i v tomhletom případě je tenhle ten obrázek zavádějící, protože vy tady můžete vidět několik detailů, které ve skutečnosti na té sošce nejsou. Ten nejviditelnější je ten samotný head sculpt, kdy tady můžete vidět poměrně zřetelně, jak propracovaný je, že tam jsou prostě vidět vousy, které vypadají jako poměrně dost realisticky. Můžete tady vidět, že třeba na téhleté straně toho rukávu to vypadá skoro jako nějaký gumový materiál, nějaká pryš, jo, je to poměrně promakané, nicméně ta samotná figurka, nebo pardon, soška tohle to nemá, jo, takže podíváme se určitě blíž na to,
jak to vypadá a srovnáme si to i s dalšími kousky z Arrowverse, které tady mám doma. Mám skoro všechny, takže věřím, že se vám to bude líbit. Takže pojďme na to. Tak a ještě než vám ukážu samotného Arrowa, tak bych rád ještě využil příležitosti a ukázal vám i tu samotnou krabici zevnitř, protože jak můžete vidět, tak tady ta vnitřní strana je na poměry Diamond Select Toys poměrně propracovaná. Můžete tady vidět město, pravděpodobně to bude Star City nebo Starling City následně, jak se průběžně jmenovalo v tom seriálu, a jestli vidím dobře, tak tam snad i něco vybouchlo. Myslím si, že je to pěkný kousek pro případné diorama ve chvíli, kdybyste si z něj takové diorama chtěli udělat. Jo, takže to je hezký detail, nebývá to vždycky zvykem, jak víte i z mých videí, takže jsem si říkal, že to stojí za to tady zmínit. Jinak samozřejmě vršek té krabice a spodek krabice jsou stejné jako vždycky, takže tam nemá smysl se u toho zastavovat. A to též platí samozřejmě i pro tenhle ten prospekt, který zase, pokud jste viděli třeba moje recenze na Jokera nebo Bane'a, tak už teďka určitě dobře znáte, takže se s ním tady nebudu zdržovat. Můžete tady vidět třeba právě i Supergirl, ale tohle to není ta seriálová verze právě z Arrowverse, ale úplně jiná. A tady jsou zase ty basty, o kterých už jsem se zmiňoval, že mě absolutně nechávají chladným, takže to nebudu protahovat a tady máme samotného Arrowa. Tak a já tady trošku zase si budu hrát u toho se světlem, protože chci, abyste měli možnost dobře vidět i na ten jeho skalp, takže věřím, že třeba takhle tak to zeslabené světlo tomu trošku pomůže. A vy můžete vidět, že ten kousek je poměrně povedený. Jsou tam nějaké kompromisy samozřejmě, ale jak jsem zmiňoval, není až tak velký výběr těch kousků, ze kterých byste si mohli doma poskládat své vlastní Arrowverzum, takže si myslím, že pokud jako si to chcete sesbírat, tak prostě musíte s nějakými kompromisy počítat. A co se týče té pózy, tak tam mi přijde fajn, sice ten šíp tady, jak ho vytahuje, tak ten mi přijde, že je v takovém trošku zvláštním úhlu a že to vypadá trošku divně. Stejně tak se mi moc nelíbí tady tyhle ty držáky v podstatě, které má tady na těch stehnech, protože to taky vypadá poměrně zvláštně. Já už si teď úplně nepamatuju, jestli v některé z těch sérií tohle to skutečně na těch nohách měl. Už je to opravdu jako poměrně dost let, co jsem ten seriál viděl, a zase si myslím, že to není úplně ten typ seriálu, na který se člověk jako chce dívat dvakrát nebo i častěji, že jednou to úplně stačí. Ale kdo ví, třeba za pár let budu mluvit jinak. Takže to si nejsem úplně jistý, stejně tak se předem omlouvám, že nemám úplně přehled přesně v těch jeho oblecích, protože ty se samozřejmě každou tu sérii trošku proměňovaly a já teda vůbec nevím, ze které série tenhle ten konkrétně pochází, za což se omlouvám, ale pojďme se radši pobavit o tom, jak ta soška samotná je zpracovaná. Já jsem obecně jako poměrně velký fanda postav, které mají luk a šíp, protože oni vždycky vypadají super. Nevím, čím to je, ale mám pro tyhle ty postavy slabost, ať už je to Green Arrow, nebo je to Hawkeye, ať už v mužské nebo ženské verzi, nebo je to třeba Lara Croft s lukem a šípem vlastně v té aktuální stále ještě trilogii. A další prostě, nebo třeba i Link ze Zeldy vlastně, který taky má luk a šípy, jak jste už mohli vidět v jednom z mých videí tady na tomhle kanále, takže
Je na tom něco prostě zvláštního, co mě na tom láká, co se mi na tom líbí, takže kdykoliv prostě vidím postavu s lukem a šípem, tak automaticky u mě získává body a ono se tam toho dá strašně moc vymyslet a právě přesně jako tenhle ten typ pózy, kdy se prostě chystá střílet, tak vždycky vypadá super, stejně tak, kdyby byl jako v nějaké póze, kdy to má napnuté tu tětivu a chystá se vystřelit vlastně každou vteřinou, tak to by taky vypadalo perfektně. Jo, tahle ta póza není až tak dynamická, ale zase ho tady aspoň máme na té základně, která působí sice jednoduše, ale jestli to chápu správně, tak by to měla být střecha Queen Industries, to znamená té budovy vlastně, ve které on má to svoje impérium, protože v případě, že z jeho postavou nejste tolik obeznámení, tak on je, a teď řeknu teda kontroverzní věc, něco jako Batman, jo, protože má právě spoustu peněz a má nějaké to své impérium. Zároveň je to pořád jakoby jenom člověk, který má prostě ty svoje různé gadgety, má ty svoje peníze, střídá holky jako ponožky, ale žádné super schopnosti nemá. Jako to, že má tu nohu vlastně tady takhle vystrčenou na tom, chce se mi skoro říct chrliči, ale to samozřejmě chrlič není, je to spíš jenom prostě nějaká konstrukce jako na té budově, tak si myslím, že není úplně špatné, je to asi lepší, než kdyby jenom jako stál. A jinak teda pojďme se podívat na ten skalp samotný, protože ten si myslím, že asi jako bohužel tedy tím nejhorším na téhleté sošce. Já zkusím zase takhle různou intenzitu světla, abyste měli možnost jako posoudit, jak to zhruba může vypadat. Přibližně. Samozřejmě vždycky, když se mi to zaostří, tak jak potřebuju. Jo, a jako mně to prostě přijde, že tady se o tu podobnost se Stevenem Amelem vlastně ani nesnažili. Já ji tam jako vůbec nevidím. Je to prostě chlap, který má jako nějaké chmíří prostě na bradě. Má tady prostě přitápnutou nějakou masku na očích a to je vlastně všechno. Je sice pravda, že Stephen Amell jako herec není zrovna nějak jako moc charismatický nebo nemá nějaké výrazné rysy, díky kterým by si ho člověk jako zapamatoval, pokud se teda nebavíme o té jeho muskulatuře, která samozřejmě je jako řekněme pamětihodná, ale co se týče té tváře, tak tu má jako se vší úctou k němu trošku nudnou. No a tady teda to vzali vyloženě doslova a vlastně jako pod tou maskou by se mohl skrývat úplně kdokoliv. Jo, to si myslím, že je asi jako nejslabší část toho. Zároveň ten oblek jako takový prostě do určité míry odpovídá těm standardům těch seriálů ze stanice CW, kdy ty obleky prostě nejsou tak propracované, nejsou tak nápadité a většinou je to spíš jako, že tam poznáte jako bundu a kalhoty, které mají různě nějaké jako nášivky a tak dále, ale není to jako podle mého názoru takový ten jako superhrdinský suit, jak bych si úplně představoval, takže to si myslím, že trošku tomu škodí, ale jak říkám, no prostě pokud jste fanoušci, tak prostě buď to nebudete mít vůbec, anebo budete mít něco takového, jo? Takže to už si musíte zvážit sami. Každopádně já bych vám rád ještě trošku přiblížil, jak potom vaše seriálové Arrowverse může vypadat, protože tady mám ještě Flashe. A ten Flash, na toho si udělám někdy recenzi zvlášť samozřejmě, ale ten Flash naopak, jako si myslím, že se povedl poměrně dost. Ta podobnost s Grantem Gustinem je tam daleko větší a i ten oblek je jako zajímavější, ta póza je taková, jako dejme tomu. Ale myslím si, že takhle tak, jako když už je máte dva společně, tak
Je to super. Oni dva jsou samozřejmě ti hlavní tahouni, kteří to celé pomohli jako rozjet. A pro mě osobně jako ten Flash je prostě nejzajímavější hrdina z těch všech, kteří se v tom univerzu představili. I toho herce mám prostě upřímně rád. A celkově ten jeho seriál mi přišel prostě nejlepší, nejzajímavější. A i když taky prostě byl potom slabší v těch dalších sériích, tak pořád to bylo koukatelné za mě. No a aby jsme to měli téměř kompletní, tak dodáme ještě jednu postavu, která nám tady chybí, a to je Batwoman. Takže tu tady přidám taky. Teď si myslím, že to vypadá ještě líp. Jo, takhle tak prostě, když je máte ve vaší poličce, tak si myslím, že není co řešit. Tady už prostě ty detaily toho samotného Arrowa se ztrácejí. Tady už jako na ten headsculpt se jako málo kdo podívá, málo koho bude zajímat, že Ruby Rose tady jakožto Batwoman zase nevypadá tak úplně jako Ruby Rose a spíš prostě tady hrajou ty barvy jako všechny dohromady společně a vypadá to prostě parádně. Takže za mě je tohleto skvělé trio. Jediný, kdo mi tady chybí, tak je Supergirl, protože ta taky vznikla pod licencí Diamond Select Toys a mám za to, že nikdo další z toho univerza už vytvořen nebyl touhletou firmou, takže pokud jako máte rádi Arrowverzum, tak máte vlastně čtyři postavy, které můžete takhle dohromady si sesbírat. Já jsem na tu Supergirl jako dlouho čekal, až se někde objeví v nabídce, ale prostě v Comics Pointu se dosud neobjevila, ani prostě po, dejme tomu, nějakých 4 letech, co ji tam jako vyhlížím, a ani na e-shopech jsem na ní nějak jako extra nenarazil, minimálně na těch českých ne. A když jsem začal zkoumat ty zahraniční, tak tam už jsem jako v zásadě byl tak trošku ve fázi, že jsem si říkal, že tuhle tu řadu asi nechám být a postupně zase zkusím spíš jako upgradeovat na figurky 1.6. od ať už Sousou Toys nebo Hot Toys, protože třeba už právě Flashy od Hot Toys mám doma, takže toho si ukážeme zase někdy příště. Takže tolik zhruba k tomu Arrowovi. Sama o sobě ta soška jako není špatná, pokud prostě překousnete to, že ten obličej je hrozný a budete prostě rádi za to, že vůbec jako tam máte koho si vystavit. Pokud budete mít to štěstí a seženete jich víc, tak si myslím, že tím líp, protože věřím, že uznáte sami, že takhle společně vypadají prostě parádně. Tak jo, to je všechno k dnešní recenzi, takže samozřejmě pokud se vám to líbilo, nezapomeňte na like, odběr, zvoneček, napište mi do komentářů a jak moc vás seriály od CW a televize rozčilují a proč jsou tak strašně špatné, já si to velmi rád přečtu a budu se na vás těšit u dalšího videa.